Ahoj, my vás vítáme u dalšího videa. Dneska to bude, kdo nás zná líp. Tady máme jenom takového mini hosta, že Anetko? Ahoj. Nechce se nám představovat, stydí se. No, tak, co bychom dali první za otázku? A tak kdo bude první dávat otázku, ty nebo já? Já. Dobře. Takže jakou barvu mám očí? Promiň. Počkej. Já teď to jenom typuju. Nevím. Anet, poraď mi, ty se zdívala do těch očí. Anet nemůže radit, hej. Mám zeleno-hnědé. Jo. Yes. Takže dva. Takže. Ale prodlačky. Pojď víc tu, já tě. Okay. Takže. Teď. Já, že? Já dávám otázku. Co je moje nejoblíbenější jídlo? Slané. Slané jídlo. Chipsy. Jídlo. Jídlo? Aha. Nesmíš se ptát, musíš to napsat. Jo. No, hádej. Já to ani neznám. Hranolky, jo. Tak to máš blbě, hele. Pizza. Aha. Takže no. Tak gyros taky, to je prostě teď pizza. dávám Pizza. otázku já. Nebo tak nakonec se pak ji ukážeme na konci videa. Kterou barvu nemám ráda? Já vím. Já taky. Špatně. Aha. Jakou? Já nemám ráda tu oranžovou. Ona nemá ráda Goga, ty zradce jeden. Mám já máš ale jakože... Nemám ji ráda. Tak to mám v tom případě dobře. Nemáš, já vůbec nesnáším oranžovou, protože mi taky jakože tam píše. Tak, můžeš teď ty. Takže... No. Jak se jmenuje Betty celým jménem? Můj pes Betty. Jak se jmenuje celým jménem? Ale ty Jako... víš, jak se jmenuje celým jménem? Elizabeth. No, ale ono to ještě pokračuje. To nevím. Ono je s měkkým. Ne. Ale ty se to ona poradila. Elizabeth Betty? Ne. Anet to říkala. Tak to už je jasné, že to... Ne, takhle to rozhodně není. 0 bodů. Bettinka se jmenuje Elizabeth Trojan Zlomné. Aha, tak já to mám říkala. Tak Anet to říkala. Tak, já jsem ji naposlouchala, ale... Jo, Anetka nám tady nádherně kreslí. Že, Anetko? Na konci nám to může ukázat. Hezkého Pokud budeš chtít. Ona tak asi dlivá, že, Anetko? Tak, a teď dávám otázku já. Tak to zase bude. A tedy kreslí zvíře, které nesnáším. Jaké je moje oblíbené jídlo? Ty vogo, a jaké slané nebo sladké? Všechno? Slané. Já to vím, to je lehké. Ty vogo. To já nevím. Ona mi to A říkala. jídlo. Smažák. Ne. Smažený sýr. Ne. A co? Hranolky. Jo, aha. To je strašně boží věc. No to souhlasím, ale pizza je lepší. Možná máš pravdu. No tak dávejte otázku. Ty voga, jsem chtěla dát, jak se jmenuje od Bettinky ten táta, ale to už vůbec nevíš.
Takové Taky záledné. nedávej mi takové divné otázky. Tak to máš vědět, to jsou základní věci, které máš vědět. Já ani Tak ne. jo, tak. Jaký je můj oblíbený youtuber? A ty buď ticho, jo? Gamer. Já nevím. Proč má ta vosa jedno křídlo? Může mi to někdo vysvětlit? Je to gamer? Jo, je to game. Oh, Já mám 3 oblíbené youtubery. Misa House. Stačí na první Jo, místo. Hauze taky a ještě Pedra. Já mám ráda Goga. Já moc nemusím Menta. Goga. Gamer je nej prostě. Gamer je totiž Batman. Batman. Akorát škoda, že se nechce odhalit. Jo. To mě zajímalo, jak vypadá. I vystřel s tou nohou a ne. Na mě to Teď to. Hej Agi, víš o tom, že to... Já vím, že točíme. No tak dávej Aga, otázku, ne? To je logický. Mám tě píchnout? Nejsi Pražák. Ty. Já? Ne. Ne, já dávám otázku. Ne, já dávám. A jo, Ne. ty. Jo. Dobře. Ten přenádherná vosa. Šel. Dobrá. Jaké Já. je moje oblíbené zvíře? A teď nevím. No teď to posrala. Civoko, počkej. Křeček? Špatně, já mám ráda psy. Já jsem to chtěla napsat, ale když je rebelka, tak je rebelka. Nevím, si říká No, pas nemůžu nebo za to, že kočka. rebelka je rebelka, ale jakože mohla by se mi do videa ukázat. Pokud byste chtěli, ale ona nemůže, protože rebelka... Jo, spinka. Jakou mám barvu očí? Hnědozelenou. Já nevím, jakou. Jo, máš. Je to zelenou. No, dobrý, máš bod. Ona má A? 2, ty vole. No, dáváš mi otázku. Dobrý, dobrý. Čekaj, ještě máme 3 minuty. To se postižená. No já jako mám takové divné nohy. Jaká je moje oblíbená kamarádka? Slučina? Jo. Já nevím, jak Gabi. Ano. Yes, mám bod, konečně. Kápi? Gaminka. Ona se píše se srdíčkem. Ježišmarja, To jsou máš podrobnosti. jedno. No, teď to říkej ty. Teď tu otázku. To tady jako 5 mi to s... Já vím. To je moc lehké. Koho? Ne, já nevím, koho to. Koho miluješ? Ne, to radši nebudeme říkat do videa. Co bychom dali? Nevím, to je tvoje otázka. Tak ty zmlkni, tebe jsem se neptala. Ptal jsem se sama sebe. takový taková samomluva, to ne. Víš, moje nádherná vosa. Ty voko, i co mám za tu otázku? Co? Jo, no, jo, jaká barva koně se mi líbí, no? Ha? Předveď se. Ale Černá. napiš to. Jo, no to ví. Ona ví, že je to Batman. Koňský Batman, jo. Prostě jsem náj. Ty máš už 3, ona má 3, mám jenom 2. Ty. No, protože jsem lepší. No, dobré. Jaká je moje oblíbená koně? Budu se opakovat. Černá. Jo, máš to dobře. Protože je to Batman. Jo, protože černá je Prostě nejbarva. černá, že? Jo, černá je prostě nejhezčí barva. Nejlepší by byla Ne, modrá. nejlepší je modrá. Modrá by... Tak si modrý pořiď modrou kůň. Všichni tady máme rádi modrou, kdybyste chtěli vědět. Jo, a hned ukáž se do videa. Musíš hlavu. Dělej, ukaž se. A jo, do prdě. Tě zabiju. Dobrý, vstávala jsem. Teď já, že? Jo. Já vím, co chci dát ta otázka, musím přemýšlet. Ty víš otázku, ale přemýšlím. Co je? Ticho buď. Jo, jaký je můj oblíbený hrdina? Batman.
Kytiška. Spiderweb. Spiderweb. Mohla jsi mi dát žádný ještě hrdina. šanci, ty jsi Batman je lepší. OK. Batman alias Gamer. ale To nevím ani napsat. to je Spiderman. OK, takže Ty. Fuj, Spider. já bych dala poslední. Jo, já tak já. Aby si vyhrála, že ty hajzla? Ne. Co to bylo? To je nějaký... Si neumím snad. Ukaž mi to. No to je přenádherné. Že jo. Ještě tam namaluj kytičku. Jsme tady takový úchylové do kytiček, že Agatko? Řekni kytičko. Řekni na mou kytičku. A teďka má kytisku. Těma je kytička. Dělej, dávej tu otázku. Počkej. A bude dva. Počkej, já přemýšlím, hej. Ty přemýšlíš, jo? Nevím, hej. Hej, tak si ho Koho Ne. nemám ráda ze třídy? Ze třídy. Hmm. To vím. Mám tři typy. Tonda. 3 typy. Ne. Filipa Neverklu. Tondu Já si si nevedlo. myslím Matyáše. Já jsem myslela, že Tondu bojí furt zaškvařuje. Ten zaškvařuje všechny Tak kolik máš Agáty. bodů? Ještě já dávám poslední Nedáváš. otázku. Ty jsi začínal. Takže vyrovnáno. Woo! Nikdo nevyhrál ani neprohrál. Takže mi to Počkej, 3 chyby. Mám tam trojku. Dvojka. 3 Hvězdička. chyby. Já to taky Dvojka s hvězdičkou. Je, tady jsou naše ne. Počkejte, něco. já si tam. No, tak to tam nemůžeme ukázat. Kytička. Uhni. Je to Teď zrcadlo. ukážeme včelku od naší kamery. Jdete vosa. Tak vosu, dobře. Hej, ty to tam nemůžeš ani nasměrovat. Jej. Je to je hezká, napište nám do komentářů, jestli se vám líbila aspoň ta vosa. Jo, kdyby se vám nelíbilo video, tak určitě dejte like na vosu. A ještě kytičku? Nebo nám dejte odběr. Věr, máme málo. A zapište nám, co chcete natočit. Jo, Tak počkej. jo. My natočíme cokoliv. Co zas chceš? Nějakého Ježišmarja. Minecraftu. Ale Minecraft budeme taky točit. O Minecraft nemůžu si stáhnout. Jo, natočíme tu srandovní hru, co jsme dneska hráli, že ano. Nejde to tam stejně vidět, takže jo, jde. O. Ale Fišové ty. zrcadlové. Tak, Počkej. papa. Co zás? Nic, stopni. Tak ahoj. Pozdrav. Papa. Ahoj. Ahoj. Anetka. Ahoj. Ahoj.